samozřejmě, že to škoda, no. Nevím, co bych tomu moc řekl, no. Tam jsme vyrovnali a bohužel pak jsme tam dostali gól. Přesně jsem nevěděl, jak to bylo, tam prostě to ten Červenka, kdo to tam dobře trefil a bylo to zase, o gól jsme prohrávali a pak už to bylo o náhodě. Ne, tak to já bych to takhle na nikoho neházel jednotlivě, to je samozřejmě kravina. Tam prostě byla škoda, že my jsme měli nějaký šance, neproměnili jsme a naopak jsme nějaký smolný góly dostali, no, takže to je asi ta hlavní příčina.